Je. Okay. Co je to láska a co je to dar? Co je to síla a co to je krach? Já se ptám a čekám, až mi někdo odpoví, až mi někdo dá tu sílu, já jsem sám. A pořád čekám, co bude dál, a nikdo mi nedá ani smatej Mike. Pořád na to čekám, když se ty ke mně vrátíš, kdy zase si budem sám se jenom my dva. Vždycky jsem ti chtěl jenom říct, že tě miluju víc, že chci být vedle tvýho srdce blíž a nemůžeš víc ty ode mě chtít, přitom ode mě můžeš všechno mít. Nemůžu ti dát sice bohatství, ale můžu ti dát lásku, tak co chceš víc. Prosím tě, zastav se na chvíli. Co je to láska a co je to dar? Co je to síla a co je to krach? Co já se ptám? A co je to láska a co je to krach? A co je to víra a co je to vrah? Já se ptám a čekám. Nikdo z vás nemá ten svatý Mike. Vždycky jsem chtěl být jenom já, svoje hudba. Nikdo z vás mě nikdo nezná, přitom do mě pořád buzní nějaká blbá buzna. Nějaká blbá buzna. No tak ok, no tak pokračuj, mě to vážně nezajímá. Napiš mi co chceš, kámo, mávnu nad tím rukou. Je mi to fakt uprdele, stejnak nejseš ty ten, co mává tu vlajkou. Každý chce tamto, každý chce zase víc. Nikdo z vás nikdy neví, co je to smysl života, co přece chceš jen víc. Nemůžeš přece myslet ze sebe, že seš přece víc než nikdo ostatní. Každý je člověk, každý sere stejný hovna jako ty, tak co je? Pořád se tě ptám a pořád čekám. Co je to láska a co je to krach? Co je to víra a co je to vrah? Co je to víra a co je to krach? Co je to láska a co je to vrah? Já se ptám a čekám. Nikdo z vás neodpovídá, no tak jedu si jen dál. Mě to nezajímá, tak si každý o mě myslí, co si chce. Ale já si jdu prostě jenom za svým snem. Jestli se ti to nelíbí, no okej. Co je to láska a co je to vrah? Co je to víra